Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Nakašiho návodu. A dneska si ukážeme takovou jednu malinkatou vychytávku, která je trochu podvádění, ale už tam je, tak co? No, uvidíte sami. Tak, já si přepnu do survivalu, abyste mi věřili, i když já doufám, že mi teda věříte ve všem, ale abyste mi věřili, že tohle to fakt funguje. Takže budeme na to potřebovat jednoduše páčku a piston, normální. Tak, já je teď můžu zahodit, protože už je potřebovat nebudu, protože je mám tady. Tak, a v čem spočívá tenhle ten trik? Tenhle ten trik je, využívá, nevím jestli chybu, nebo prostě takhle vlastnosti nového snapshotu, ale ještě moment. Tak, využívá vlastnosti nového snapshotu a to tak, že když dáte takhle ten hliněný květník a do něj sapling a teď to rozbijete pistonem, tak se stane taková jedna věc, o který byste možná nemuseli vědět. A to, že teď máte ty saplingy dva. To je divný. Teď mám tři. No, zajímavý. Tak, já jsem dlouho zvažoval, jestli vám tohle tu věc ukázat, ale řekl jsem si, že mohlo by to v určité fázi přinést i ovoce. A to v tom smyslu, že tyhle ty stromy na svůj růst potřebují takhle čtyři saplingy. No a co když se vám stane, že třeba jeden ztratíte? Tak jste namydlený a musíte si udělat dlouhatánskou cestu někde tam do Trantárie a vyzvednout si tam jeden sapling, abyste mohli udělat nový strom. Což je blbost. Takže pokud vám nevadí tohleto vědomí, že je to duplikovaný item, tak to používat samozřejmě můžete. No. To bude pro dnešek asi všechno. Mějte se pěkně a ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken. I want a free range chicken. I want a free